Jo. Že píče horko. Hej mě. Už pomíráme, jo. Pojďme. Pojďme. A 30 horizont kope pravá, 1,50 levá 2. A za ní jsou levá 5 kolík. Levá 5 kolík. Váže horizont, váže levá 2. 50. A brzda levá 3. A 200. Pravá 2. Brzda, brzda, 50, pravá 6, odboč. Pravá 6, odboč. Váže levá 2 nahoru, do pravé 1. A 50, levá 5, 6, kal takeřem. A 100 horizont. Za ním 50 horizont, do pravé 3, klid, kope. Váže levá 1. 50, brzda, brzda, levá 5, a odboč, bordel. Pojďme, plyn. A stovra jedna dlouhá regaloc. Zlepené gumy. Stop prava dva. Tady utahuje trošku. Stop prava dva, dobrý. A za ní sto leva. Pojď. 152, dva klid. A dalších 150. A za leva, 50, nejď pravou šest odboč. Váže levá dva neřeš kolik. A 50, pravá dva dlouhá povlí. 30 pás kolík, pravá 3 kolík, vidíš, teď, váže horizont furt 200, tam to kope. Kolík už trošku zavolí. Jo, no. A zádu levá trojka, a z toho levá 3 kope. A z toho levá 3 kope, za ní 200. Horizont pravá 1, váže levá dlouhá, neřeš kolík, 80 pravá 2 delší, pravá 2 delší, a 50 pravá 1 dlouhá moc. A za ní stop prava 4 zavři. Stop prava 4 zavři. Do levé 4 trochu utáhne. 300. Pojď, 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 pojď. A brzda, brzda, pravá 5 na sloupek. Vysuji. To levá. A 4 staré tvrdé zleva. A 400. Brzda, brzda, horizont, za ní 30, pravá 5. Brzda, brzda, horizont, za ní 30, pravá 5. A 300. Pojď. Horizont, za ním 200. A brzda, brzda, retarder zleva. A 200. Pravá 7, úzká. Sád levá, no, dobrý. Sto levá pět, kolík. Že je to rychlejší? Nevím. Levá dva, sto levá pět, kolík. Váže horizont, váže levá dva. A 50 brzda levá tři. 200. Nejde to. Pravá dva, brzda má šest, kolík, odboč. A čára, ta to nebyla. Váže levá dva nahoru, do pravé jedna, pravou jedna rovnej, 50, levá 5, 6 kat, zakeř. 100 horizont, za ním 50 horizont, do pravé 3. A klidu kope, pravou, váže levá jedna a 50 brzda, brzda pravá 5 kat, odboč na bordelu. A sto levá jedna dlouhá moc. Za ní sto pravá dva. Teď tady má jeden po druhé, že? Jo. Pravá dva a sto levá. Za ní 150. Levá dva v klidu. A za ní sto pade. Pojď. A brzda levá. 50 na jeď pravou šest odboč. Váže levá dva, neřeš kolík. Ještě jedno kolo, že? Jo. A 50, pravá dva dlouhá povolí. A 30, pravá tři kolík. Váže horizont full, 200. Jo, to už není kolík vlastně, no. A levá trojka vzadu.
Daň 100, další levá trojka kope. No už ty vyjdeš. A 200. Horizon pravá, jedna váževá, jedna neřeškolí. 80 pravá lži. 50 pravá, jedna dlouhá moc. A 100 pravá, 4 kolík zavři. Do levé 4 trochu utáhne. A 300. Brzda, brzda, pravá, pět na sloupek, zasud. A 100 levá, za ní 400. Reserva. Jaká auto si dám? Vidím. Co, to nám se tak nestane. A další 400. Brzda, brzda, horizon, 30 a má 5. Pravá 5. Pojď. 300, 200, brzda, retarder zleva. To bylo předmyšlené. Dobře ty. Retarder zleva. A 200, brzda, brzda, pravá 7 úzká. A 50 levá 2, pojďme. Za ní 100 levá 5 kolík. Teď už jdeme ven, ano. Levá 5 kolík. Váže horizont, váže levá 2. 50 brzda levá 3, 200. Levá 3, 200. A pravá 2, brzda 50, pravá 6, odboč kolík. Pravá 2, brzda 50, pravá 6, odboč kolík. Váže levá 2 nahoru. Doprave 1, řeš. Pravá jedna řeš, 50, levá 5, 6, kat za keř. A 100 horizont. Za ním 50 horizont, do pravé 3, kope v klidu. Váže levá jedna kope. A 50 brzda, brzda, pravá 5, kat odboč. Dobrý, to se mi líbí, ještě nových si dal. Tak jdem. 100 levá jedna dlouhá megamus. A 100 pravá 2. Rš! Hezvý. A 100 levá. Za 150, levá si klid. A 150. Brzda 2. 50 na jej, doprave 6 odboč. Váže levá 2, kolík neřeš. Ty přičo. 50 pravá 2 dlouhá povolí. Tak jsem tam ani jednou nepřijel. Tak to mělo být. A 30 pravá 3, kolík není. Váže horizont full. Pojď. A 200 kope, zadu levá 3, za ní 100 levá 3 kope, a za ní 200 kope, horizont pravá 1, váže levá 1, neřeš kolík, pravá 1, váže levá 1, neřeš kolík, 80 pravá 2 delší, a 50 pravá 1, dlouhá moc, dobře ty, a 100 pravá 4, kolík zavři. Do levé 4 to utáhne a pojeme ven. A 300 brzda, retarder zleva. To byl Karlec, to je retarder zleva, jedem ven. Za ním 400. Už aj naozaj. Hej, zkusme. Jak to páčí. Aha, píš ta páčí, pojďme. A 400 brzda, brzda, levá 5. Ještě, tady budeme odbočovat. Dobrý, 400 rozbít adu. A 150 horizont, za horizontem je 200, další horizont, a 100 levá 3 kope, levo 3 uvidíš, drž ještě, Mary, váže levá 4 kope, kope dost, 300, dobrý. A brzda levá do pravé 5, a 100 pravá 2, bravo. Tak, 100 pravá 2, 200 horizont. A 100 pravá 1, váže levá 3, 4. Bravo. 3, 4. Za ní je 200. Pojďme. A pravá 1 kope, 500. Podrž. Dobrý. A horizont, brzda, brzda, váže pravá 5 kolík.
váže pravá 5 kolík. A stolená. Teď to bylo dobrý. A třísa horizont. A za ním 100 široké horizont váže pravá 4. 100 pravá 2 cíl, pojď, 100 pravá 2 cíl. Dobrý, pěkně ty. Já prostě víc, že jsem nevydal. Dobrý, tím jsme to jeli 12-10. Čest pět.